Honda Nordwand Light od švýcarského Mamuta, který už díl než 150 let značnou měrou definuje outdoorovou výstroj. Bunda je určená především do náročnějších podmínek vysokých hor. Tam už zkrátka nesmíte nic podcenit a vedle extrémních zážitků může jít někde i okejhák. Při lezení ve vysokých horách často zvažujete každý gram, nikdo sebou nechce tahat bagáž navíc. A Nordwandka, to je holka lehká, má nějakých 20 deka, což je váha jedné svačinky. Její parametry jako prodyšnost a voděodolnost jsou na top úrovni. Kapuce je samozřejmě kompatibilní s helmou. U bundy této kategorie je samozřejmě dvoucestný zip, malá kapsička a příjemný stahování na manžetách. Tak hlavně opatrně, přátelé. Tak jako nepodceňujeme terén, počasí, logistiku, tak nekašleme ani na výstroj a výzbroj. Když se rozhodnete Nordwandku sundat, můžete ji zbalit do takového balíčku a dát do batu.